večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, jistě žijete stejně jako já kauzou Morava, kterou pojmenovanou po poslanci Moravovi, kterou rozkryla konkurenční komerční televizní stanice. Mě zaujalo, že hned po té reportáži se objevila celá vlna těch diskuzí, jak je to etický, není etický. Je pravda, že člověk, když se na tu reportáž díval, tak měl často takový svědění v zádech, ale přes všechna ta svědění sám za sebe si dovolím konkurenční televizi pogratulovat k tomuhle počinu a skláním se k němu s obdivem. Všiml jsem si ale, že je celá řada novinářů, kteří říkají, že to je vrcholně neetický, nemožný a tak, že se to nedělá. Je dobrý, prosím vás, se u těch novinářů podívat na jejich počiny. Na jejich články, které jsou etický a nudný jako prase většinou. Ty nerozkryjou nikdy nic a možná se jim líbí někde na večírku sedět s politikama. To je možná etický, ale ne pro novináře. A druhá věc, která mě na té kauze zaujala, všimněte si prosím, jak politici pak vždycky začnou mluvit o tom, že to byl žert. Tady konkrétně byl žert, jestli má koupit ty fotky nebo ne, ale v kauze Pět českých na stole říkal ten pan Doležal tenkrát, že to byl taky žert. V kauze Kořistka večer, když nabízeli místo velvyslance, taky žert. Já si samozřejmě nedělám patent na legraci, vím, že to si nemůže dělat nikdo, ale tohle, pánové a dámy, legrace není. Zločin nebyl nikdy legrace. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Začít musím smutnou zprávou a to, že Jean-Paul Belmondo se rozvedl. Když v jeho věku je to trošku překvapivý, ale láska kvete v každém věku. Řekl jsem si, že se podívám, co dělají české celebrity a podívejte tady. Adéla Gondíková se například rozhodla, že 5 dní nebude používat deodorant. To je docela zajímavý rozhodnutí. Druhá věc, tady paní Bílá a její partner Noit, jejich rozvod se prý mění v nenávist. Musím za sebe se přiznat, jsem trošku rád, že se to dostává do normálu, protože na začátku celého toho příběhu, který je standardní vlastně, říkala paní Bílá i pan Noit, že to je takový štěstíčko a nádhera a rozvodíček, až jsem z toho byl nervózní, ale teď už je to ve standardu, tak to jsem se uklidnil. Tohle je zajímavý případ. Modelka Petra Faltýnová na měsíc utekla od manžela. Tam je zajímavý, že si vybrala tu lhůtu. Co je ještě překvapivější, že její manžel si toho vůbec nevšiml. A tohle zase trošku tady k panu Belmondovi. Náš režisér Jiří Mencel, toho noviny vyfotili nahého u milenky. No, pardon, ale jestli dovolíte, být u milenky oblečený by bylo trošku zbytečné. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Vávra. Jan Vávra, pokud byste ho někdo neznali, tak je to bývalý šéf společnosti ČNTS, moderátor politického pořadu a taky herec. My jsme vlastně v mnoha ohledech kolegové, herci jsme byli kdysi oba. Ty už to teď neděláš, ale že ne? Já už ne, už jsem... Ty ne? A druhá věc je, co teda teď děláš? Já teďka dělám šéfa jedné produkční firmy, která se uchází o zakázky v různých televizích. V různých televizích. No a měl bych taky říct, že Jan Vávra vydal knížku, jak je to dlouho, která se jmenuje V krajině prorostlého bůčku, jak je to dlouho? Je to skoro rok. Skoro rok a já za sebe musím říct, že mě zcela uchvátila. Mně se ta knížka líbila ohromně, zachytil jsem, že nějakým kritikům taky ne, ale ty jsou proti mě druhořadý. Mě fascinoval jak ten styl, tak ten příběh. Chtěl bych se zeptat v úvodu, nakolik je to autobiografický, ta knížka? Protože ona působí velmi autobiograficky, nebo tak reflektivně. Je tam teda velký podíl toho, té vlastní reflexe, nebo toho... No tak v každém, si myslím, kdo to myslí trochu vážně, tak vždycky je to trošku o, vždycky je to trochu o tobě. No a tak nakolik je tohle o tobě, ta knížka? No tak je to, tak já nevím, z 50% to asi, bude, asi o mě taky. Nebo no, o některých. Nemyslím si, že ten příběh takhle je, ale
o některých stránkách, které jsou v člověku, tak o tom to je. No, pak je druhá zajímavá kapitola, která byla v tom životě, že ty vlastně v době toho sporu Železný versus CME nebo ČNTS tehdy, tak ty jsi byl vlastně na té straně těch Američanů. Proč? No tak já jsem už asi rok sledoval, kam se jak Vladimír Železný uchyluje, jakým směrem to jde, takže pro mě to prostě pro mě nebylo volby, já jsem věděl, že se na to nemůžu podívat. Vy jste byli kdysi velmi jaksi spojená no, ano, tak ne? Vladimír Železný, to je případ člověka, který ukazuje, co dokáže pocit moci a peníze, když není žádnej, řekněme, morální korektiv. Jako to je člověk velmi schopný, ale je schopný všeho. Jo. No ne, tak je to zajímavé, že byli jste si tak blízký a skončilo to tak tradičně, jak ve špatném filmu, že jo? Tak on začal prostě tu televizi, ačkoliv jsme si v počátku, já ho znám skutečně od 90. roku, od doby, kdy on přišel jako mluvčí Občanského fóra do Špalíčku. A my jsme si tehdy si velice rozuměli, on byl, jako, měli jsme podobné názory, ale prostě i v začátcích, jak jsme tu televizi stavěli, to zpravodajství, jsme si velice rozuměli, ale on prostě jako ta moc a ty peníze, které měli ho nakonec, prostě dovedli k tomu, že chtěl ještě víc a prostě podleh absolutně megalomanským projektům, který dopadly tak, jak dopadly. Ta reportáž, o které jsem tady třeba mluvil na začátku, jak ty se na to díváš? Viděl jsi? Viděl jsem to. Tak samozřejmě pravda je tedy, pravdu na jednu stranu mají ti, kteří říkají, že jako je trochu sporné, když novináři sami inscenují to. Pokud by to bylo součástí něčeho jiného, vyšetřování skutečné věci, tak ano. Ale na druhou stranu my nejsme standardní demokracie a ty politici taky nedělají standardní věci. Abych řekl, etický společnosti, eticky v neetické, méně etické. Se musí použít i jiné prostředky a tady si myslím, to bylo ve veřejném zájmu, o veřejný zájem šlo, takže to je v pořádku. No a ty jsi byl taky šéfredaktor. Že jo, toho časopisu Občanského fóra, pak Občanského deníku, alias Českého deníku. No a co noviny, jak koukáš na noviny dneska? No tak noviny jsou zase poznamenané tím, že bojují o místo na trhu a prostě jednak šetřejí, takže zaměstnávají prostě mladé studenty, které nutí, aby napsali tři články denně, takže prostě z novin třeba. Nebo ti někteří řeknou, že to takhle není. No tak ty co tam pracují, tak. A za vás to tak nebylo, jako když ty jsi byl šéfredaktor? No tak přece jenom byla, jako existovala investigativní žurnalistika. My jsme jako dělali kauzy typu lehké topné oleje a tak dále, což dneska jaksi v médiích, která jako televizní zprávy nebo noviny, takovýhle kauzy z toho vymizely. Většinou ty novináři tu kauzu přinesou jedině, když jim to takhle někdo naservíruje. No to jsem si všiml, že to stojí na tom, že jiný politik nebo někdo od politiky to přinese. Prostě to přinese a oni to vezmou. Což zase musím říct je ke cti panu Kroupovi zmíněné reportáži, že ten jaksi toto nedělá. No ale ono je pravda, že oni, když přinesou ty informace, no tak je často nesou účelově kvůli tomu, aby buď zlikli. No tak samozřejmě jako je nesou účelově. A pak se mi líbí, jak oni vždycky říkají, že by se to, proč se to dělá před volbama, já vždycky říkám, a kdy jindy by se to mělo dělat, ale na druhou stranu. A protože jediný, kdy jak si ty politici se trošku jaksi obávají něčeho, ano. Ono, že se bojí, že v tu chvíli jsou citliví. Tak co tě znám, tak ty, to já nevím, kolik už je to let, bude jak živa pěstuješ koně. No, a chovám koně. Chováš koně? A proč? No, tak já ani nevím vlastně proč, já jsem začal jezdit na koni ve svých 12 letech a už jsem pak u toho zůstal. A to teďka, že jo, ty furt chováš koně. Pořád, no. Kolik máš teď koní? Teďka mám tři, mám jednoho důchodce, který je na pastvinách, protože má artrózu, tak jsem ho dál, aby si užíval k klidu a důchodku. Jo. A dva mám, který... Počkej, jak je na pastvě? No tak chodí. Já vím, ale až bude zima? No tak chodí třeba jenom na, já nevím, na 2 hodiny na pastvu, má deku. Jsi žije líp než velká část českých důchodců, ale... To nevím, ale jako doufám, že se nežije špatně, snažím se o to, aby se... Takhle, nestěžuje si zatím. Neříkal nic. A prosím tě, jak to děláš, teď, když seš tady, tak co dělají ty koně? No tak ty koně jsou... Kdo se o ně stará jako? Jsou ve stáji, tady kolem Prahy je spousta stájí, kde si člověk může ustájit koně. Jo, ty je tam máš jako daný a oni ti je krmějí a tak. No ale za nima musím každý den přijet. Každý den? Každý den, no. Jako proč? No tak protože kuň se musí, to by bylo trošku na přednášku, no, ale tady nejsme. Kuň se musí hýbat každý den, jo, protože to přece jenom být domestikované zvíře. Ne, já myslím, že oni ti ho již tak vyvedou, nebo tak. No když je nejhůř, tak ho vyvedou, ale... No, tak taky. No, ale... a v létě seš teda u těch koní, nebo kde?
V letě jsem taky u koní, no tak nejsem. Jako v té stáji, tam se máš ustájený? Ano. Jako nespím tam, ale jsem tam taky. No ne, tak ty nemůžeš jet nikam na dovolenou, když máš koně. No to je problém, to já jako říkám všem, kteří si chtějí pořídit koně, říkám, aby si to dobře rozmysleli, že bez toho skutečně nemůžou být, protože tedy, když psa člověk naloží, já jsem měl třeba dva psy, tak to vždycky člověk někam naloží a tak koně taky, když jsou na to ty příběhy. No jsou na to, ale už je to trochu těžší. Jako. Co? Už je to těžší trošku. No je blbý, když jdeš na pláž s dvěma kobylama, že jo? Do práce, že jo? No a řekneš, já jenom po ní se proběhnou a pak je uklidím a budete moc normálně do vody všichni. Tak to je trošku horší. To se zkusím. No a pak, když jsi si byl hercem, taky vystudoval si vlastně divadelní akademii, že jo? A proč jsi to nechal? Nechal jsi to koncepčně nebo? No trochu koncepčně, já jsem teda, abych byl upřímný, úplně to zpočátku dělat nechtěl. Já jsem se hlásil hlavně na dramaturgii a chodil jsem do jedné lidové školy umění a tam mi říkali, no, protože jsem tam hrál v nějakých představeních takových těch, co jsme tam dělali, tak říkali, no, teďka můžeš to zkusit navíc oboru, tak zkus to taky na to herectví. No a vzali mě na herectví, nevzali mě na dramaturgii. Já jsem myslel, že bych přestoupil třeba na režii nebo na něco, ale pak se mi to, že v tom prvním ročníku my jsme měli profesora Nedbala a Jana Přeučila, a dělali jsme takové etídy, to bylo docela zajímavý, tak už jsem u toho zůstal. No ne, ty máš si tam takovou dobrou dispozici, si myslím. Ty máš něco s tím v obočí, že jo. To vypadá, že se pořád vlastně jako usmíváš. Ne. Všim si z toho? Ne. To ty jsi dal dolů, ty jsi dal teď dolů. A dej ho normálně, nedej ho normálně, jak jsi zvyklý. No to ne, teď. No ty ho máš tak, jako což by byl velký dar, protože to, když má herec takový typický prvek, tak to pak on se jenom objeví, jak kino ryčí, že jo. Víš, ne, ale já jsem, no, pardon. Ne, že s tím jste se asi nedostali k tomu, abyste s tím pracovali, že? To ne, takhle ne. Já se totiž pamatuju, že jsem tě kdysi viděl v divadle, hned mě to zaujalo, Petr si přišel, já jsem si říkal, ten má nějakou výbornou náladu, ale pak jsem si všiml, že si říkal úplně standardní věci a furt si měl to obočí takový, takhle, no, jako máš teď nahoru. Tak možná, že to bylo takový až do plačtiva přitom. Ono to je jako, že ti je tak veselo, až bys brečel. Tak já jsem si počase uvědomil, jednak jsem si počase uvědomil to, co zjistil už třeba přede mnou E.A. Saudek, známý překladatel Shakespeara, že být průměrným hercem není zaměstnání pro dospělého člověka. Tak ono je otázka, zdali být hercem je dobrý zaměstnání třeba pro staršího muže. To taky, no. Jo, ale ještě, já jsem nebyl ještě v tom věku, kdyby to, no, kdyby to takhle ne, to člověk... Ale... Ono ještě pak řeknou, že mají pro tebe pěknou roli žabáka, tak je ti divně. A že se pak promění v prince a toho, že hraje jako mladý kluk už. To takový divný. Ne, ale čili ty jsi k tomu nebyl, ty jsi nebyl jako ten zažraný herec. Já jsem nebyl už jenom kvůli tomu, že vedle toho teda jsem dělal s kamarádama jeden takový samizdatový časopis, takovou reví, která se trošku inspirovala Tigridovým svědectvím, Prostor se jmenovalo. Pak z toho vzniklo nakladatelství a tak dále, takže já jsem, a to jsem měl pocit, že tohle je takový jako to, co se realizuju, to, co jako opravdu. A jak jsi se dostal vůbec tomu disentu tenkrát? No tak přes kamarády, já vlastně ani nevím, já jsem tam nějak prostě vždycky trošku... No ne, ale že pak vím, že jsi tam psal ty texty a články a hru nějakou a tak dále, no. Že jo? No tak hlavně články, že my jsme dělali to a dělali jsme samozřejmě spoustu chyb, že třeba jedna taková jako z klasických základ konspirace je to, že ta redakce a ta distribuce vždycky musí být oddělený. Oddělený. Aby prostě, když vyberou jednu, tak aby prostě zachránili to, aspoň tam to, co my jsme porušovali, ale měli jsme štěstí nějaké. Nad náma pánbu stál, jak si policajti, estébáci na nás nepřišli, ale potom vlastně ta redakce se stala základem toho, redakce toho občanského, týdeníku Občanského fóra a tím jsem se k tomu dostal a hned jsem přebyl. Promiň, já už jsem teď na to přišel, co to je za zvláštnost. Ty se jakoby usmíváš, ale v obočí máš plačtivý. Čili ona je to zvláštní kombinace úsměvu s pláčem, jakoby. No to má svou hodnotu. Tak, tak, když no děkuju. No ne, no tohle, když to... A třeba, když mluvíš o disentu, tak to děláš hodně. Jo. No, tak asi to je. Řekni ještě něco o disentu. Že se na to podíval. No a tak dobře, a teďko mě ještě řekni, teďko pracuješ teda pro společnost, která dělá různý produkty pro televize? Pro televize. Co teď letí? No teď jsi to měl teď hodně. Co teď tak jako letí, nebo co teď no, co letí, no třeba letí tak, abych si teda přihřál polivčičku, protože tady můžu, protože to je pořád České televize, tak letějí zvířátka. Zvířátka, no to letělo ale vždycky v televizi. Jistě, jako, jak jsem zjistil, tak i tady letí zvířátka. Ne, zvířátka letějí ve všech televizích a bude jak živa a budou letět, dokud budou lidi nějaký koukat na televizi ještě. No a co říkáš tomu, jak ubývají televizní diváci? No tak to asi tak je, no. To je trend, no, ne, to který bude, určitě, bude pokračovat. Ale, no a třeba ty televize zaniknou, že jo?
Ony asi nezaniknou úplně, ale budou to mít čím dál tím těžší. No a ještě jsme neprobrali takové osobní věci. Ty jsi ženatý, Honzo? Já jsem ženatý, ano. Proč jsi vzdychnul při tom? Ne, to je... Šťastně? Šťastně, určitě. Určitě? No. Začal jsi být takový úplně jako intimní? Jak dlouho jsi ženatý teďko asi? No já zase nejsem, protože jsem ženatý šťastně, tak nejsem ženatý tak dlouho. Asi 2 roky. No, tak to jsou nejkrásnější časy. A předtím jsi byl jak dlouho šťastně ženatý? Předtím jsem byl ještě jednou a to jsem byl ženatý asi 18 let. A taky šťastně. No tak, co si na to mám říct, no tak zpočátku šťastně, pak už to bylo méně šťastně a proto to taky tak skončilo. No, ale tak plánuješ do budoucna? Jako třetí, myslíš na to? Ne, jako něco, vůbec, máš nějaký koncept, co bys ještě chtěl, tak zkusil z toho hodně, že jo, divadlo, noviny, televize, k tomu koně, tak máš nějaký koncept, co bys ještě chtěl zkusit? No ještě bych rád něco napsal teda. Napsal, no tak to já budu mít radost. Já ti musím říct upřímně jako kamarádsky, já bych to na ten tvůj obličej a design vůbec neřekl, že můžeš napsat tak dobrou knížku. Já jsem si říkal, to bude něco... Nevím, mám poděkovat. Ne, já jsem si říkal, to bude něco plačtivýho, nebo takovýho, o to obočí. A mě to ohromně fascinovalo, ten styl i způsob toho, jak ta knížka podává některé ty informace z české politiky, že jsem z toho byl nadšený. Nevím, nakolik to bylo ovšem daný tím, že jsem jaksi z té vizáže měl představu o jiné literatuře, ale já jsem si to ověřil tím, že jsem to dal okolí takhle lidem a ty z toho byli vlastně všichni nadšený. Tak děkuju, takže se na to budu těšit. Tak děkuju. Jan Vávra! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Balogová. Připadá mi, že se stmívá mojí duši častokrát. Tenhle pocit někdy mívá. Potom v pláči.